Požehnanou sobotu, přátelé. Je mi líto, že nemůžu být přímo s vámi, tak alespoň takto zprostředkovaně. Vítejte v mém přírodním studiu, kde můžeme vidět sluníčko, které ještě svítí. A i když už není moc teplo, tak je stále krásně. Chtěl bych začít naše zamyšlení nad Božím slovem třemi verší. První text Božího slova je z Lukáše 16:10, pokud chcete, můžete si ho spolu se mnou najít. Druhý pak budu číst z Lukáše 12 a třetí z 1. Korinským 4:2. Tak první text Lukáš 16:10. Kdo je věrný v nejmenší věci, je věrný také ve velké. Kdo je v nejmenší věci nepoctivý, je nepoctivý i ve velké. Druhý text je z Lukáše 12:41 až 43. Doufám, že nebude foukat tak moc, že by mi nešlo moc slyšet, nebo by mi bylo špatně rozumět, to by byla škoda. Lukáš 12:41 až 43. Petr řekl: Pane, říkáš toto podobenství jen nám, nebo také všem? A pán řekl: Kdo tedy je věrný, rozumný správce, jehož pán ustanoví nad svým služebnictvem, aby jim v pravý čas dával příděl potravin? Blahoslavený ten služebník, kterého pán po svém příchodu nalezne, že tak činí. A třetí text z 1. Korinským 4:2. 1. Korinským 4. kapitola a 2. verš. Od správců se nežádá nic jiného, než aby byl každý shledán věrným. Odpovědnost člověka je úměrná přednostem a příležitostem, které obdržel. Pán Bůh dává každému dostatek poznání a milosti, aby mohl konat mu svěřené dílo. Jestli člověk nedělá, co mu malé světlo ukazuje jako povinnost, pak větší světlo zjeví jeho nevěru a to, že nevyužil požehnání, která dostal. Tento citát napsala služebnice páně a máme ho v knize Perly moudrosti, strana 133, nebo pro některé známější název knihy Kristova podobenství. Chtěl bych vám povyprávět příběh. Minulý týden jsem dostal zajímavý telefonát, hovor. A začal takto. Volá mi kamarád a říká: Potřebuji nové kolo. Říkám: A proč? A začal povídat. Je to kamarád, který studuje vysokou školu, dokončuje bakalářská studia, ale zrovna před státnicemi, těsně před státnicemi, díky covidu nebo kvůli covidu, byla zrušena veškerá výuka a také i termíny jeho státnic. A nejenom termíny jeho státnic, ale celá škola se zavřela. Koleje se zavřely. A tak říká, no tak teďka čekám, kdy mi vypíšou nejdřívější termíny státnic. A řekli mi, že budou moc šťastní, pokud se to podaří, nejdříve někdy v listopadu tohoto roku. Úplně nadšený z toho není. A já se ptám, dobře, ale jak to, že potřebuješ nové kolo, souvisí s tím, že nemůžeš dodělat státnice? A on říká, no proto, že kvůli tomu, že mi zavřeli i školu, i koleje, tak já jsem se musel přestěhovat. A teďka, abych si to ubytování mohl zaplatit, abych se uživil, abych měl co jíst pít, našel jsem si práci. A říkám, super, stále nevidím tu spojitost mezi novým kolem a tím, co mi povídáš. On říká, no počkej. Našel jsem si takovou práci, že doučuju dva mladší studenty. Jeden ode mě bydlí hodinu a druhý 2 hodiny.
Když to mám spočítané pěší chůzi, je to hodina k tomu prvnímu, 2 hodiny k tomu druhému. No a já říkám, no a jak to jakoby souvisí s tím kolem? On říká, no, já se tam nemám jak dostat. Nemám nějaký dopravní prostředek a jediný, jak tam můžu jít, abych si vydělal ty peníze, je pěšky. A říkám, to jsi nemohl jet něčím jiným, nějaký dopravní prostředek, kde se s někým svést. On říká, ne, to nejde. Asi si říkáte, proč to nejde? No, on pokračoval dále. To ozřejmím za chvíličku. Teda, když chci jít ten den do práce, tak jdu 1 hodinu za jedním studentem, toho douču, potom jdu 2 hodinu za druhým studentem. To mám 2 hodiny v nohách, jedním směrem. Teďka, co druhý směr? Jdu 1 hodinu domů, 2 hodiny domů. Takže 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky, to je 4 hodiny denně, chodím pěšky, abych se uživil. Už jsem pochopil, proč potřebuje to kolo. Na to mi řekl, že když byl na kole, takže by mu to trvalo půl té celkové doby. To znamená jenom 2 hodiny, ne 4. Asi si říkáte, proč nejde vlakem, proč nejde autobusem, proč se s někým nedomluví, proč si nekoupí skuter nebo něco. On je to totiž kamarád z Bangladeše. A on je sponzorovaný, ale teďka kvůli komplikacem bych nejraději měl nějaké nové kolo, potřeboval by kolo, aby mohl se dostat tam, kam potřebuje a nemusel 4 hodiny denně cestovat do práce a z práce. No, ale jak si k financí, když jsou krize, není nikdy dost, takže nějakým způsobem se mu nedostává teďka peněz. I když je sponzorovaný přes Adru, přes jeden projekt, a tak jsme to řešili, nějak jsme to pořešili, aby to kolo mohl ideálně mít. A já jsem uvažoval, že do takové situace jsem se ještě v životě nedostal a pravděpodobně v nejbližším období ani nedostanu. Že bych musel někam 4 hodiny denně chodit, abych si vydělal. Tak můžeme i my uvažovat nad něčím, co se jmenuje správcovství. Správcovství. Ten můj kamarád z Bangladeše každý den má před sebou výzvu, challenge. Správcovství. Musí spravovat čas, musí spravovat peníze. Ta výzva je pro něho daleko náročnější než pro nás, protože má daleko méně peněz, než máme my. A žije v horších podmínkách. A tak i my spravujeme mnoho věcí v našem životě. Co je to správcovství? Kdo je vlastně správce? Správce je ten, kterému je něco dáno. Má něco, o co se nějakým způsobem stará a podle toho, jak se stará, takový je správce. Co to znamená být správcem? Pán Bůh mi něco dává a tehdy se stávám správcem. Nabývám něco. A teďka záleží na tom, jak s tím, co je mi svěřeno od Pána Boha, nakládám. Boží slovo rozděluje správce mezi 2 kategorie. Takzvaní dobří správci a takzvaní špatní správci, nedobří správci. Podle toho, jak nakládají s tím, co jim je svěřené. Pokud Boží slovo člověka označuje jako správce, pak jsem jim pravděpodobně já a ty taky. Je to ještě zajímavější. Správcem je úplně každý člověk na zemi. Úplně každý. I dítě. Jenže co spravují? Co mám? Co má to dítě? Co máš ty, že jsi správce? Pojďme se podívat na několik příkladů. Někdo může být například domácí zvířatko. A nebo zemědělské zvíře. Podle toho, jak se k němu stará, jestli ho pěkně krmí, jestli mu čistí klícku, jestli ho venčíš pravidelně, jestli se mu věnuje, že si mu dáváš lásku, čas, jestli mu čistíš boudu, nebo mu kupuješ něco, co mu zpříjemní volnou chvíli, nějakou hračku, tak podle toho jsi správný, anebo ten druhý správce. Takže podle toho,
jestli pečují o to, co je mi svěřeno. Například zvířatko. Někdo jiný má správcovství, má správu nad lidmi. Například nějaký šéf v práci. Nebo mistr na dílně. Oni mají na starost spravovat lidi. Nějakým způsobem je vést, nějakým způsobem je usměrňovat, nějakým způsobem je řídit. Takže tato skupina lidí mají do správcovství svěřené lidi. Ale někdo jiný má taky do správcovství svěřené lidi. A tím je mnoho z vás. Maminky a tatínkové. Mamince s tatínkem bylo svěřené dítě, nebo více dětí. Pán Bůh jim svěřil, stvořil jim děti proto, aby o ně nějakým způsobem pečovali. Jak? Mají o ně pečovat a vychovávat je. A podle toho, kolik s těmi dětmi tráví kvalitního času, podle toho, kolik jim věnují pozornosti, podle toho, jestli jim dávají dostatek zdravého jídla, jestli je oblékají, jestli jim nedávají všechno, co chtějí, takzvaně vychovávají, tak podle toho, jak správně nebo nesprávně se k ním chovají a vedou je Pánu Bohu, tak takoví jsou správci. Buď dobří, nebo ti druzí. Co dále můžeme mít? Někdo má finance. Někdo má hodně financí. Někdo má majetek. Někdo má hodně majetku. Ať už movitého nebo nemovitého. Podle toho, jak s tím, co nám Pán Bůh dává, co nám svěřil, nakládáme, takoví jsme v jeho očích správci. Buď dobří, nebo ti druzí. To bylo něco, co ne každý má. Ne každý má zvířátko, ne každý má mnoho peněz, ne každý má nějaký majetek. Ale co má každý z nás? Že jsme opravdu správcem každý z nás. Co má každý z nás? Pojďme na to. Mám tady několik příkladů. Vztahy. Za prvé. Někteří z nás máme rodiny. Někdo nezná ani svoje rodiče, ani nikoho z rodiny, ale většina lidí má někoho v rodině. Kamarády. Nebo spolužáky, spolupracující, nájemníky, sousedy, úzké přátelé. Těch je většinou tak, že to napočítáme na ruce, jedné ruce. To jsou takový ti velmi úzcí přátelé, třeba jeden, dva. Někdo nemá nikoho, to je moc smutné, když se nemá s kým sdílet a probírat věci a modlit se za věci. Někdo má třeba i tři úzké přátelé. Někdo má dokonce pět úzkých přátel. Každý z nás máme nějaké vztahy. Vztahy přirozeně vytváříme a o vztahy je potřeba pečovat, starat se, rozvíjet. Někdo má holku nebo kluka, takže chodí s někým. A podle toho, kolik investujeme do toho vztahu, podle toho, kolik, jak pečujeme o ten vztah, tak jsme buď dobří, nebo ti druzí správci. V božích očích. Co dále? Tělo. Každý z nás dostal obrovský dar. A to je naše tělo. Díky němu můžeme existovat. Díky němu žijeme. Díky němu můžeme fungovat. Dostali jsme dar od Pána Boha. A podle toho, jak se o něho staráme, jak o něho pečujeme, můžeme vidět, buď na sobě, nebo Pán Bůh na nás vidí, jestli si toho božího daru vážíme. Jestli nám stačí to, co nám Pán Bůh dal. Jestli ho považujeme za dost dobrý. Někdy se stává, že lidé ten boží dar buď si ho neváží, anebo ho mají nějakým způsobem potřebu vylepšovat. A tak se stávají následné věci. Například ho začínají polévat některé nějakými barvami, posypávají se různými směsi prachu nebo prášku, upravujeme si povrch kůže, měníme povrch, barvu, tvar kůže,
připojujeme nejrůznější kovové součástky a odlítky na naší kůži. Nebo dovnitř těla to dáváme. A tak dále. Jsou nám tady ty postupy povědomé? Jak to vypadá, když člověk nedocenuje tělo takové, jaké mu ho Pán Bůh dal? To neznamená, že bych považoval výměnu kloubu nebo nějakou operaci nebo nějaký důležitý zásah do těla jako nesprávný. To vůbec ne. Ale vždycky je určitá míra pro věci. A právě při úpravě, vylepšování těla můžeme vidět, jak si jako lidé často nevážíme toho Božího daru, který nám dal. Takže péče o tělo. Správcovství našeho těla. To máme všichni. To má každý z nás. Co dále má každý z nás? Čas. O čase by se dalo mluvit hodně. Je to na celé zamyšlení. Více textů máme v Božím slově ohledně času. Já jsem vybral jeden text. A je to text z Efeským 5, 15 až 17. Efeským 5. kapitola, 15. až 17. verš. Efeským 5, 15 až 17. Přečtu ho. Dávejme si dobrý pozor na to, jak žijete. Nebuďte lehkomyslní, ale moudří. Doba je vážná a proto nejednejte bezmyšlenkovitě, ale ve všem se snažte rozpoznat a vyplnit Boží vůli. V jiném překladu to zní: vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Jak spravuji svůj čas? Jednou jsem si dal sám pro sebe výzvu, že den nebudu na sociálních sítích. A zjistil jsem ke konci toho dne, kolik věcí můžu dělat. Kolik věcí mi může vyplnit můj čas, když nejsem na sociálních sítích, na YouTube a na internetu a na takových věcech, které přímo požírají čas. Hltí hodně rychle a hodně moc. A najednou jsem zjistil, že je spoustu zajímavých knížek, které jsem buď nerozčetl, anebo nedočetl. Že je více aktivit, které můžu dělat. Že mám prarodiče. A více takových zajímavých věcí, na co jsem přišel. To bylo velké obohacení toho dne. Tak to byla taková lekce pro mě. Takže každý z nás spravuje čas. Jak ho spravuji? Jakým jsem správcem v oblasti času? Čtvrtá oblast. Nebo čtvrtá věc. Víra. Každý z nás není věřící. A každý člověk na planetě Zemi není věřící. Ne každý z lidí se rozhodl věřit. Ale každý člověk má k víře přístup. Zdarma. Můžeme říct ano, někomu, kdo se jmenuje Bůh. Bůh Otec, Ježíš Kristus, Duch Svatý. Můžu se rozhodnout mu důvěřovat. Můžu si ho zvolit za svého přítele. Tato komodita je každému člověku, tedy víra, přístupná a dostupná. Jak je to možné? Jak je možné, že každý člověk může věřit? Co to je za fenomén? Vždyť ne všechno je člověku každému na planetě Zemi dostupné. Zdaleka ne všechno. Zdaleka ne všechno. Jak to, že víra je? Protože Duch Svatý jedná ze třech osob Boha, božství, každodenně působí na mě i tebe, abychom zatoužili po víře. Láká nás. Snaží se nám ji představovat v co nejlepším světle. Vzbuzuje v nás zalíbení, touhu. Vzbuzuje v nás zájem o to. Vzbuzuje v nás, řekl bych,
až nějakou takovou, nedokážu to slovo najít, zvědavost, to je to slovo, vzbuzuje v nás zvědavost, co to je ta víra, co mi to může dát. A když Duch Svatý působí na každého člověka na planetě Zemí, pak je možné, že každému člověku je víra přístupná. Pán Bůh člověka do vztahu s ním nenutí, ale pokud chci, pokud chceš, můžeš, můžu říct ano, odpovědět na otázku odpovědí. Můžu podat ruku natažené ruce, která byla natažena prvně, která byla natáhnuta dříve. To je ta Boží ruka. Můžu se jí chytnout a mít průvodce po zbytek života. V životě je dobré se někoho držet, mít průvodce, protože se člověk bez průvodce v životě rychle a snadno ztratí. Každý z nás má přístup, možnost využít něčeho takového fenoménu, jako je víra. Pátá oblast, fenomén, věc, kterou má každý z nás. Vliv. Přátelé, vliv je největší zbraň, kterou disponujeme. Je to úžasně silná věc. Slovo, pohyb těla, pohyb očí, dotyk, jeden krok jedním směrem, mimický posunek ve tváři, například úsměv. To všechno vytváří vliv. Ale i opak, to znamená, když neudělám jeden krok jedním směrem, když se neusměju, když se nedotknu, když nevytvářím, nevyjádřím to jedno slovo, když se nějak nezatvářím, to taky vytváří vliv. Takže pasivní i aktivní přístup člověka, to vytváří vliv okolo nás. Někde jsem, něco prožiju a potom odcházím. Potom, když odejdu, něco po mně zůstane. Buď to bude vůně k životu, anebo pachuť, zápach k smrti. Zkrátka vždycky si něco druzí odnáší ve svém srdci po mně. Vždycky něco po mně zůstane. Nemusel jsem říct ani slovo. Vším, co dělám, vytvářím nějaký vliv. Dokonce se s člověkem nemusím ani setkat. Tváří v tvář. Ani si nemusíme volat. Nemusíme ani slova prohodit. Ani si nemusíme psát. A nějaký člověk už na mě bude mít vytvořený názor. Jak je to možné? Je to proto, že ten můj vliv, který vytvářím celý život, skládá se z miliard, možná bilionů kousíčků právě těch pohledů, slov, mlčení, kroků, doteků, přítomnosti, nepřítomnosti, tak ten můj vliv mě předehnal a dostal se k člověku, který se mnou nikdy nesetkal, ještě předtím, než jsme se měli možnost, příležitost vidět. Tak mocný je vliv. Chtěl bych k tomu přečíst něco z Janova evangelia, 15. kapitoly 9. až 17. verše. Pokud chcete, můžete si se mnou najít Janovo evangelium, 15. kapitolu. Janovo evangelium, 15. kapitola a tam 9. až 17. verš. Jako Otec miluje mne, tak i já miluji vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já jsem zachoval přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem vám pověděl, aby moje radost byla ve vás a aby vaše radost byla naplněna. To je mé přikázání, abyste se navzájem milovali, jako já miluji vás. Nikdo nemá větší lásku než tu, že položí svou duši za své přátele. Vy jste
moji přátelé, činíte-li, co vám přikazují. Už vás nenazývám otroky, protože otrok neví, co činí jeho pán. Nazval jsem vás přátelí, protože jsem vám oznámil všechno, co jsem uslyšel od svého otce. Ne vy jste si vybrali mne, ale já jsem si vybral vás a ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce. A vaše ovoce, aby zůstávalo, aby vám otec dal, oč byste ho požádali v mém jménu. To vám přikazuji, abyste se navzájem milovali. Láska mezi námi, v našich společenstvích, ve vaší modlitebně, tam, kde chodím já, všude jinde, to může být výsledek našeho vlivu. Výsledek našeho vlivu, ale může být taky přesný opak. Zkusme se někdy zamyslet retrospektivně, to znamená dozadu, zpětně, udělat si zpětnou vazbu, feedback, požádat někoho feedback. Vytvářím kolem sebe laskavou, příjemnou atmosféru. Co dále? Každý z nás spravuje. Každý z nás spravujeme. Boží obdarování, boží dárečky, jinými slovy, to známe pod pojmem dary nebo talenty. Představme si, že existuje předmět, který ze všech nejvíce na celé planetě toužím mít. Pro každého to může být něco jiného. Pro někoho to může být nějaký nástroj na správu země, teda na zahradu, nějaký kutilsky něco k vytváření něčeho, nebo sportovní náčiní, snowboard, florbalka, nějaké rukavice pro prankáře, nebo to může být elektronika, mobil, kamera, foťák, noťas, tiskárna, skener, cokoliv, fax třeba před 20 lety. Cokoliv to může být, já jsem si vybral jeden příklad, že to je mobil. Představme si, že toužíme po nějakém předmětu. Je to věc úplně nová a já ji od někoho dostanu. Je to nádherné, tedy budu používat ten příklad toho mobilu. Je nádherný smartphone, drahý, plně funkční, chytrý mobil s užitečnými funkcemi. Můžu s ním dělat spoustu věcí. Každý ho chce. Stojí se na něho řady. Častokrát dnem i nocí ve všech zemích na světě, když se má začít prodávat. Specialisté z více oblastí a ze spoustu zemí se shodují na tom, jak je podařený zrovna tento model. Agentury ho prodávají a předhání se, kdo dá o korunu nižší cenu, aby ho prodali co nejvíce. Jak se ukazuje, tak je narvaný spoustu funkcemi, které se do něho jen vešly. Někteří mladí na ten mobil šetří měsíce, někteří půl velkých letních prázdnin pracují jenom proto, aby si ho mohli dovolit. A přichází chvíle, kdy ho dostávám. Ano, už je tady ten moment. Už leží přede mnou. Můžu si ho vzít a užívat. Jenomže já se na něho podívám jen tak, řeknu, mně se nelíbí. Na mě není příliš dobrý. Na mě není dost dobrý, já bych chtěl lepší. Jenže on je ten nejlepší, který je. Ze všech mobilů. Nebo z jakéhokoliv předmětu, po kterém toužíme. Kdybych já tak šetřil, abych někomu něco dal a obdaroval ho takovým krásným dárkem a ten člověk by se takto zachoval, tak bych se hodně divil. Tak nějak si představuji, že se diví Pán Bůh a nebe, anděle, když vidí, že jsem dostal nějaký dar a já ho nespravuji správně. Já ho buď jen tak přehlédnu, nebo ho kopnu někam do rohu, anebo
si ho všimnu, ale prostě ho odmítnu. Nevyužívám ho. Nezdokonaluji se v tom daru, který mi Pán Bůh dal. Nedržu, abych z něho vytáhl maximum. To je příklad špatného správcovství. Ale co je podle mě nejhorší, je když ten dar vezmu, začnu ho využívat, ale nesprávným způsobem. To je podle mě nejhorší možné využití. To znamená, já jsem ho přijal, já jsem si uvědomil, že je to opravdový talent, že jsem v tom dobrý, že když se zdokonalím, tak zazářím, ale využívám ho špatně, k nějakému nesprávnému účelu, nebo ne k Boží oslavě. Například, mám dar, že mám hudební sluch, hraju na klavír, ale hraju na klavír všude jinde než ve sboře. Hraju na klavír při všech možných příležitostech, jen ne k oslavě Pána Boha. Chodím na soutěže, hraju v nějaké zušce, strávím u toho hodiny týdně a 10 000 hodin za celý svůj život. Ale neoslavuji tím darem, který mám, dárce, který mi ho dal, Pána Boha. O to mám větší radost pokaždé, když vidím v jakékoliv oblasti, že se někdo zachová naopak. Například Marketka. Čau Marketko, čau rodiče Market. Ahojte všichni. Market, jako každému z nás, byly svěřené dary, talenty. A ta je využívá. Jak? Včera byla mládež. Věnuje se mladým lidem. Snaží se je vést k Pánu Bohu. Dělá mládežnické setkání. Motivuje a tahá mládežníky na jiné akce, které můžou povznést nějaké pěkné, fajné akce. Na včerejší mládeži dokonce nebyli jen mládežníci z vašeho sboru, ale byli tam mládežníci ze 2 nebo 3 dalších sborů. Není to úžasné? Vždycky mám obrovskou radost, když někdo, kdo je třeba i introvert, což ty jsi, je ochotný takto sloužit Pánu Bohu. Zpívá, hraje s mládežníky. Dokonce zpívá a hraje, ano. Takže chvála Bohu za to a díky Bohu za to, že jsi příkladem pro druhé kolem sebe, že využíváš ty dary, které ti Pán Bůh dal. Závěrem, co po nás Pán Bůh chce, když se bavíme o tématu správcovství, může se nám zdát, že po nás toho chce Pán Bůh příliš mnoho. Pojďme se podívat do Božího slova, do knihy Micheáš, do 6. kapitoly, co po nás Pán Bůh chce. Micheáš 6, 6 až 8. Můžete si otevřít spolu se mnou. Micheáš 6. kapitola 6 až 8. S čím mohu vyjít vstříc Hospodinu, sklonit se před vyvýšeným Bohem? Což mu mohu víc stříct se zápalnými oběťmi a ročními telaty? Což pak Hospodin najde zalíbení v tisících beranů a v 10 000 potoků oleje? Což pak mohu dát svého prvorozeného za své přestoupení, plod svého lůna za hřích své duše? A teďka 8. verš. To je to, co bych chtěl, abychom si zapamatovali. Oznámil ti člověče, co je dobré a co od tebe Hospodin žádá. Jenom, abys jednal podle práva. Miloval milosrdenství a pokorně chodil za svým Bohem. Když uvažujem o životě, tak se nám někdy zdá příliš složitý. A on někdy je. Když uvažujem o životě víry, někdy se nám zdá příliš složitý. Moc tlustá kniha na to, abych dokázal všechno, co je v ní dodržovat, vším se řídit, nic neopomíjet, nic nepřeceňovat, nikoho s tím nemlátit po hlavě, třísk, třísk, na druhou stranu nebyt příliš loajální vůči hříchu a vůči tomu, co mě obklopuje. Pomáhat druhým i svými radami, napomínáním, povzbuzováním. A tak se nám to někdy může zdát příliš složité. A mně se vždycky líbí tady ty texty, které to krásně zjednoduší. Tento text to zjednodušil. Co ode mě Pán Bůh žádá? Co ode mě chce? On ti to oznámil, člověče. Jenom, abychom jednali podle práva, milovali milosrdenství a pokorně chodili se svým Bohem.
Mám radost, že jsme se mohli zamýšlet nad tématem správcovství v oblasti času, vztahu, péče o lidi, o zvířata, o naše blízké, o zaměstnance, talenty, dary, vliv, víra. Nech nám Duch Svatý požehná alespoň nějaký střípek z toho zamýšlení a nech nám pomůže zjednodušit svoji víru. Zjednodušit to celé. Nebrat to příliš složitě. Tak jako může být spaseno dítě, protože uvěří v Pána Ježíše, tak můžeme být spaseni i my, ničím jiným. Uvěřit v Pána Ježíše, následovat jeho vzor, být pokřtění a těšit se na celou věčnost. Přátelé, nechť se tam uvidíme, ale věřím, že i do té doby někdy dříve. Přeji požehnaný zbytek soboty, doufám, že tak krásně jako dneska a užívejte společenství, jaké máte spolu. Ahojte.